Tak, zdravím vás lidi u dalšího videjka, tentokrát je to zase s Magem a zase z arény. Každopádně uvidíme, jak to videjko vyjde, jestli to bude po peči nebo po předpečem. Uvidíme, jak nám to vyjde. Ale nezoufejte, určitě se dočkáte. Takže, koho máme? Tyjo, to je nějaký low level match, teďko se koukám. Tak, máme Vara. Mám pocit, že Vara nemáme, ukaž. Jednoho Vara máme, a je to zkušený legionář, takže ten by něco mohl zvládnout, donést. Takže ti všichni seženou hned na střed, jo? Neboj se toho, kluci. Šup. 2-3 rány a půjdeš, kámo. Tak, právě nám čmrzli vlajku. Kámo, trpaslíků. Tohle nám neskoušej. Tak, pojďme trpaslíci, nebojte se na to. Vůbec se toho nebojte. Tak, ale bude to asi trošku těžký meč, protože jak se na to koukám... Tak, berou naši vlajku, což je špatné, protože náš tým evidentně moc toho neubrání, takže já to zkusím backnout. Vemu si Dčko. Ještě by to chtělo životy, ale životy tady nikde bohužel nejsou. Takže to zkusíme udělat aspoň takhle. Takže... To asi prohrajem. Jak jsou tady v týmu? Aha, ti jsou v týmu. Tak pojďme, musíme tam dát vortex a... To, co chybělo. No, pojďte, vemte tu vlajku, vemte tu vlajku. Tak oni ji nevemou. Oni ji nevemou, tím pádem budeme prohrávat 1-0. Ale jo, ještě se je zaštěstilo, takže super. A tenhle ten meč by mohl být jakoby dobrý pro nás, i když, jak říkám, v tom týmu to moc dobře teda nevidím. Tak teď jsme trošku dostřelili, no, ale stejně to asi k ničemu nebude. Tyjo, triple kill, wow. Tady máš sweetheart. Tak, počkáme si tady na Dčko. Pak se rozhodneme, co dál. Tak, Dčko je tady. A vzhledem k tomu, jak to tady vidím na středu. No, ale i tak to vidím bledě, i tak to vidím bledě. Tak, trošku jsem ho zapálil, sičáka jednoho, ale ten tady šel zezadu, takže tady s tím musíme něco udělat. Tady máš. Krásko. Tyjo, tohle fakt tragédie trošku. A to, že máme Vara, bych čekal teda větší diskotéku. Kámouka, kam jsi šel s tím setem, ty Loizo? Tak mám pocit, že pak když se nestane zázrak, tak tu vlajku stejně nikdo od nás nepřinese. Tak asi tady zajdu pro Dčko. Už tam máme zase dole jednoho.
Oni nás strašně tlačí, tyjo. Strašně nás tlačí a my nejsme schopni to nějak ubránit. Kámo, nice. Vypadněte. Tak teď mi trošku zatrnulo. Ale pěkná práce nakonec. Pěkná práce týmu. Kam jdeš, trpasličku? Neboj, kámo. I na tebe dojde. Tak jo, to chceš si dokonce vajku přinesl, proč ne? Šup, vlčky, a jdem na to. No tak to se moc nepodařilo a zaznám kradl vajku. Tak to je blbé. Jestli ho nepřijdu zastavit, tak jsme v čoudu. To už jsem teda moc to nezmohl. Ten var je úplně dutý. To je tragédie ten... Jo, ne! To je tragédie ten tým. Ten var je úplně noob. Ten var je úplně noob. Úplně noob. S dvouručkou tady hraje Jouda. Noob jeden. Rusácky, a hlavně, že debílek, ty ho vždycky portuje. Když vyhraje v aréně. Ve 3v3. Tyjo, teď by byla ideální doba na to jim ukrast vlajku. Protože... Já to zkusím. Uvidíme, jestli to půjde. Tak to se úplně moc nepodařilo. Co, už tady někdo nejde hrát, nebo co? No, proč to oblítává z druhé strany? Jo, on to chce asi na tajňačku přinést. Tak to jsem teda zvědav. No, ten var je úplně tragický. Jsme měli štěstí, že jsme vůbec přinesli tu jednu vlajku. To je materiál tohleto. Jo, oni fakt nejsou schopni tam toho jednou zastavit s tou vlajkou. A to tam byli dva na něho. Tak, to je v prdeli. To je v prdeli tohle.
slušně řečeno. To je v prdeli. Horlivý legionář, horlivý legionář, no tak asi není se čemu divit, no. Ale oni mají ty horlivé rekruty a hrajou lépe jak ti naši, ale asi to bude tím, že prostě... Zabura bum. Tady máš ještě jednu kočko. Ten to zase tlačí, z druhé strany to nese tu lajku. Yeah, to je tým, to je tým. No jo. No ještě, abych se tyho přehodil a hodil se na to. Hodil se na to, na kouli, abych něco přinesl já, tyjo. Tak jo, super. Tak, všichni jsou tam, takže vybiju celý náš tým, předpokládám. To je v prdeli, tenhle mi dal na jednu ránu, jo. Co tam zas dělají, oni tam kempí v rohu. Ej, tak to ne. Tak to ne, tohle bylo moc. I na takové dobráka, jako jsem já. Ten trpasík mě trošku jebe. Trpasík mě trošku jebe. No, to jsme to prohráli, musím říct. 30:15. Tak jako proč ne? A pohybuj se kamo. Hop. Wreck in peace. Wrecked in peace. Kdyby nebyl ten náš var tak tragický, tak aspoň něco přinesem. Tak jo, super. To je tragédie. To je tragédie, zápas. Dvě vlajky jsme si nechali zbytečně ukrást. Hlavně, že tu máme varáty na dvou ručce. Tak jdem na to, jdem zkusit ještě něco tady z toho zachránit. Ajajaj, stromeček mi chytil. Bye bye, kluci.
Tak nic, no. Šesteřin. GG. Tak, GG. Bodů 3685. No, tak vidíte, no, že ne vždycky každý zápas může být vyhraný, no. Šlo jim to lepší, no. No, kdybychom měli lepšího bara, tak by to šlo taky líp. No nic, tak zkusíme další zápas. Tak jo, chytla se na další vlajka, tak uvidíme, co proti sobě budeme mít. Jestli zase nějaké OP skřety, nebo zase lovky. Zase to jsou lovky. Akorát tady je maršál. Na 40, proč ne? V týmu spolu nejsou, teď je to zase samý trpaslík tady. Samý trpaslík. Samý trpaslík, Night Fury. Takže já si myslím, že tohle zápas bude prohraný dle mého skromného uvážení. Protože tady je přetrpaslíkováno. Tak, jak jsme na tom? Jednoho vara máme, var běží na vlajku, takže to asi... Ne, var běží tady za mnou, OK. Takže už teď si můžu říct, že to bude asi trošku... Tak, kámo, kam jsi šel? No jo, ale tak, jo, Tekton nám tam bere vlajku. No, člověče, možná by to šlo, akorát, že by tam nesměl být sám, no. Ty, když tam je sám, tak asi prd přinese, že jo. Tenhle byl štěstí. Trpuš. Tak, jak jsme na tom? Ale Night Fury. Uklíní se, kámo. Já si pro tady počkám na ten double damage. To se neboj. Ale už by mohl pomalečku naskočit. Proč ten Tekton to nosí z druhé strany, tu vlajku? Tak, double furt nikde. To je nějaký dlouhý respawn. Tak, double je tady, šup. Škoda, že ty hapečky. Hapečka. Tak ber vlajku, kámo. Tak, to by možná mohlo jít, ne? Co říkáte? Za zády nemáme nic, ale tam je. Tak, super. Ajajaj, super, dej tam tu vlajku. Nice. Je, já jsem ještě hrál. Já jsem myslel, že už jsem mrtvý. Já už jsem myslel, že jsem dočíste mrtvý. Ale já jsem ještě žil. To je chyba. Hodíme vortex, kdyby náhodou. Ajajaj, to bylo špatné, to bylo špatné. To bylo jasné, že budu odsouzen k smrti. Jsem to viděl tak mezi je dva, akorát mi to nedošlo, že to netrefí. Ajajaj, ty vole, ty poslední mladé, ty vole. Jsem mi pletl pod nohy, dement. To je špatné, to je špatné. Ale snad to půjde ještě zachránit. Tak asi ne, tak asi ne. Tady to už vidím bledě. To bylo špatné. Tyjo, ten var, tyjo, posraný. Že by byl proti ním vysazený, no, ale teď to bude blbé. Kdo má vlajku? Nikili? Oni pustili vlajku. Oni pustili vlajku! To si snad děláš prdel ze mě. To si snad děláš prdel, to snad není pravda. Oni prostě jen tak pustí vlajku. Nechápu.
Tak běž, Vare. No já zůstanu asi radši tady. Bacha, Night Fury, Night Fury! Držte ho, to už jsem ráda. Nice. Nice. Tady máš kámo. Trošku si to koupil. Ajajaj. Ten mi podělal. Pozor na Night Furyho. Tak co, tak to ono. Pro vlajku nezajdeš? No to donesl tam vár vlastně. No, ale taky díky. Tak potřebuji hapečka taky. Night Fury vzal naši vlajku. K sakru. No ale aspoň, že vzali ti naši tu vlajku. Dobře, a porazili dokonce Night Furyho. Tak kolik mám nastřeleno? 43 tisíc. 43 tisíc. Tak, vezmem si zase dečko. Tak, tahle tě trošku štípla, co kámo, trpaslíčku. Hodně pomoct našemu týmu. Tak jsem moc našemu týmu teda nepomohl. Trpaslíček se totiž ještě vrátil. Čůl nějakou lotrovinu. Tam je bez tak Night Fury zase. Hoho, nestihl kámoš. Nestihl to skočit. Ten mi konvertoval toho. A ten Shulda, jak se na to koukám, tak on ho ani moc nepoužívá. Toho elementa. Night Fury. Tak jdem, prďáci. Tak, vemem si Dčko. Tyjo, to je sráč, tyjo, ten mi tady čekal. Šulínek jeden. Je vlajkáč, jo? No ale vypadá to, že to nemá druhou postavu, no, takže aspoň toho šlechtí. Že má pouze namakanou tuhle tu jednu. Ječko nikde nevidím, ale... Kurňa, zrovna když skočil. Ještě máme v patách na Furyho, takže musíme dát pozor. No, tak to jako, jako mám zabít. Loisa. Ale počkej. To možná půjde. Možná půjde. Tak. Ajaj. Ajajaj, to... Ne, ne, co to tam dělaj? Co to tam dělaj? Nice! Tyjo, tak to bylo awesome. Wow, tak to byla dobrá hra, Totok. To se nečekal, že ještě... Prakticky přinesu vlajku. No tak oni si to tam tož přihazovali jak Luizíci. A já jsem ji ještě donesl. Tak to byla dobrá hra, ta se mi líbila. Tak co, zkusíme i 6v6? Jej, hej, tak to počkat, to si zruším 5v5 a zkusíme jenom čistit tu 6v6, jestli se chytne.
Tak já bych to zbytečně nenatával to videjko, tak si dáme pouzičku a zkusíme. Tak 6v6 jsem se nakonec nedočkal, máme tu poslední 3v3. Takže doufám, že se povede, co máme proti své rekru... to by možná, i když oni jsou to 42, to je špatné. A já mám úplně tyjo... Zero power team, tyjo. Takže uvidíme, co 42 budou zkoušet. Dobře, tomu rozumím. Tomu úplně rozumím. Tak pojďme, pojďme, pojďme. No tak to bylo hezké, to bylo hezké. To jsem ani netušil, že se to tak hezky povede. Ten tam hodil totiž jenom Vortex, nebo ona tam hodila Vortex a šlo to prakticky samo. Tak, ten jde nahoru. Kouzelník tam je, OK, nahoře je kouzelník. Hop, kámo, tady máš. Kurňa, no tak teď to, teď se mi to trošku nepodařilo. Jejej, ten jde po mně, ten jde po mně. Ten jde po mně jako mucha po medu. A tak já ho chápu, já ho chápu. Tak, tady máš za čtvrku, kámo. Trpasíček. Hop. To je špatné, to je špatné. Dobré, aspoň takhle. Trošku jsem se obětoval, ale bylo to pro výhru, takže super. Tak, ten jde nahoru, chápu. Ten tam čeká, to taky chápu. Trpaslík je... Trpaslík, všichni šli nahoru, dobře. Takže tam nebudu skákat momentálně, protože oni ho skonventrovali, že jo. Tomu taky úplně rozumím. Kurá, dobře to udělala. Hop. Ajajajaj, oni jdou po mně všichni. Tyjo, dobře jsem to vyndal. Ani nevím jak teda, ale vyndal jsem to. To je hlavní, takže pozor. Pozor, pozor. Ajajaj, tady, tady už lítají ohnívky zase. Dobře, dobře jsme je vypleskali. To byla hodně rychlá hra. O, další bodík ve stromu slávy. Jo, 3200 bodů není špatné. Ale jako čekal jsem o 42 víc, no. 42 jsem rozhodně čekal víc, to trpaslíka, no, budíš. Takže myslím, že to jsou hezké bodíky. Dáme si svůj 32. bodík do stromu slávy. Šup. Aha, vlastně teďkom nemůžu, protože ono to je v režimu offline. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo. A uvidíme se příště zase nějakého dalšího, takže voilà a ahoj.